A jo, co složil Antonín Dvořák? Rusáku. Vašiku, znáš něco o Bedřicha Smetany? Složil má vlast. Výborně. Kájo, kolik dob má nota celá? 4. Vašiku, nota půlová? 2. Dobře, Kájo, kolik linek má notová osnova? 5. Vašiku, základní tónová stupnice? ZDFGHC. Kájo, jak se nazývá česká hymna? Je domov. Vašiku, kdo složil hudbu? Vladislav Škroup. Dobře, a to stačí? To jsme si jenom dělali opáčku. A teďka zaspívejte mi tu poslední ukolébovku, co jsme se učili, mravenčí. Slunče šlo spát, za hromádku klást, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Máš nožičky uběhané, den byl tak těžký. Pojď, lůžko máš odeslané, látku od macešky.